Ahoj kamarádi, ahoj děti, zdravíme naši třídu velkých zajíčků. Zdraví vás paní učitelka Iveta, paní učitelka Lenka a naše paní asistentka paní Lenka. A děti, vidíte, že teď je na nás něco takového zvláštního, co asi? Máme na obličeji ochrannou roušku. Určitě tuhletu roušku ochranou nosí i vaši rodiče a doufám, děti, že ji nosíte i vy a pořádně si myjete ruce. Určitě od rodičů víte, že teď kolem nás je plno škaredých bacilků a musíme se před nimi chránit. A to je vlastně důvod, proč máme školku zavřenou a nemůžeme spolu být a nemůžeme se vidět. Nevíme, jak se vám daří, jestli jste zdraví, jak se máte. A protože je nám za vámi moc smutno, tak jsme si s paní Lenkou pro vás připravili s blížícími se Velikonocemi krásnou velikonoční básničku. A budeme moc rádi, když se ji doma naučíte třeba s maminkou, s babičkou nebo třeba se starším sourozencem a uděláte nám tím velikou radost, když se ji naučíte. Paní Lenka vám teďka tu básničku zarecituje a doma se ji pokusíte naučit sami. Tak, tahle básnička je o těchto třech velikonočních zajíčcích. Velikonoční zajíci. Cestou kolem vesnice potkal jsem tři zajíce. Hodil jsem je do košíka, vypili mi džbánek mlíka. Hodil jsem je do džbánku, vypili mi smetanu. Hodil jsem je do komína, vypili mi soudek z vína. Hodil jsem je do ohníčka, snesli mi tu tři vajíčka. Červeno, modro, zelená, zaječím fouskem zbarvená. Má hlavička makovička, jaké barvy jsou vajíčka? Červené. A nebylo náhodou takové růžové? Modré. A já si myslím, že třeba takové žluté. Zelené. A nebylo náhodou takovéhle barevné. Milé děti, nakreslete nám vajíčko, jaké se vám líbí. Červené, zelené nebo takové barevné. A ještě pro vás máme pracovní list se zajíčkem a s velikonocema. Můžete si ho krásně vybarvit a jsou tam i věci, které jsou na Vánoce. Ty můžete nechat bílé. Budeme rádi, když nám je potom přinesete ukázat. Ahoj Ondrášku, po dlouhé době tě vítám a hlavně zdravím. Doufám, že se máš moc dobře. Jelikož teďka nemůžeme chodit do školky a blíží se velikonoční svátky, tak jsem si pro tebe připravila dvě zábavné činnosti. Tou první je tento pracovní list. Obtáhneš tuškou přerušovanou čáru od zajíčka až k poslednímu vajíčku, poté spočítáš všechny vajíčka na obrázku a spojíš stejné druhy vajíček k sobě. Na druhém obrázku můžeme vidět tento krásný zápis do květináče. Vajíčko si vystřihneš z tvrdého papíru, poté si ho namaluješ buď pastelkami nebo barvičkami, nalepíš ji na špejli a přidáš mašličku. Také si můžeš zopakovat básničku nebo pracovní listy, o kterých před chvilkou mluvili paní učitelky. Ondrášku, na závěr přeji tobě a celé tvoji rodině prožité krásné velikonoční svátky a doufám, že se brzo uvidíme. Ahoj! Velcí zajíčci, my se s váma všechny loučíme, dávejte na sebe pozor, buďte zdraví a doufám, že se brzy uvidíme. Ahoj! Ahoj.